Krásný jarní den, přátelé jihočeských víkendů. Začíná nám jaro, počasí láká k výletům a my jsme se rozhodli pro další z rozhleden jihočeských. Tentokrát Velký Kamík. Pozor, neplést s Vysokým Kamíkem. Velký Kamík je na Písecku, můžete na něj vyrazit z Písku, od železniční zastávky je to 7,5 km, ale my půjdeme po červené z Velkých Nepodřic. Po červené z Velkých Nepodřic jsme tady. Velký Kamík, krásná rozhledna. 35 metrů. Po schodech nahoru, to jsem zvědavý, kolik jich bude teda, těch ocelových. Tak těch schodů nakonec bylo 160. Další z krásných jihočeských rozhleden Velký Kamík. Úžasný dneska jarní výhled na Šumavu, Brdy, Boubín, Kleť. Ale kdo se bojí výšek, tak opatrně, je to opravdu docela vysoko. Ten výhled ale stojí za to. Rozhledna je postavena pod vrcholem Velký Kamík v nadmořské výšce 515 metrů nad mořem. Vrchol je vzdálen vzdušnou čarou od centra Písku cirka 6 km. Západním směrem poblíž obce Velké Nepodřice. Jedná se o 75-metrový ocelový tubus z roku 2002, vystužený 4 hyperbolickými podpěrami. Stavba dokonce získala ocenění jako ocelová stavba roku. Další díl jihočeských víkendů je za námi. Rozhledna Velký Kamík. Jarní počasí láká k výletům, vyražte do přírody, vyražte na výlety, nechte se inspirovat našimi krásnými díly. Rozhledna je otevřena celoročně a po celý den. Pokud by náhodou byla zavřena, tak klíče jsou ve Velkých Nepodřicích v domě číslo 22. Mějte se krásně a těšíme se v příštím díle na viděnou.